Základní škola ve Velkých Bílovicích slaví významné výročí. 40 let již mají možnost žáci z Velkých Bílovic a okolí navštěvovat tuto školu, vzdělávat se a objevovat nepoznané. Jaký program škola k výročí připravila a stručnou historii představila ředitelka základní školy paní Svatava Balgová. Dobrý den, já jsem ráda, že vás mohu přivítat na dnešním dní otevřených dveří, protože naše škola opravdu, škola na této adrese Fabián 1215 slaví letos 40 let. Ta historie samozřejmě je o trošku delší, protože v roce 1983, když se podíváte i tady na ty panely, tak byl položen základní kámen. Postupně se ty pavilony budovaly, samozřejmě trvalo to nějakou dobu, takže to otevření nebo to zahájení té výuky bylo v září 1985. Proto dneska to trošku velkolepější den otevřených dveří, protože máme 40 let působení. Kolik je tady momentálně žáků celkem? Takže letos máme 18 tříd, většinou se pohybujeme v počtu 340, 345 poslední roky. Samozřejmě kapacita školy nebo je nastavená na vyšší počty, protože určitě moje generace plus minus zažila třídy, kde bylo 35 dětí, nebyl žádný problém. Že? Dneska ten průměr máme asi 21,5. Jo. A většinou jsou to dvě třídy v ročníku. Co byste považovala za největší úspěch školy? Samozřejmě člověka napadá většinou to, co se ho dotýká té profese pedagogické a co můžeme nabídnout žákům, ale nejenom žákům, ale i třeba rodičům. Tak řekla bych za ty poslední roky, čeho si velmi cením já. Samozřejmě není to jenom otázka mě jakoby osoby, ale samozřejmě spolupráce se zřizovatelem. Tak se nám podařilo prostě získat 2 kvalifikované odbornice, co se týče pracovních pozic, speciální pedagog a školní psycholog. Veřejnost určitě ví, že v dnešní době je to velmi ceněné pracovní místo z hlediska potřeb. A jsem ráda, že se nám to takhle daří, protože i žáci sami o sobě si domlouvají konzultace a chodí si prostě za paní psycholožkou. Speciální pedagog, tak ten je prostě nezbytný, protože děti se zvláštními potřebami přibývá, takže taková ta opravdu odborná práce, na kterou paní učitelky, i když máme počty 22 dětí ve třídě, není to takové množství, jak by se zdálo. Ale ta specializace je prostě potřebná a pedagogické poradny samozřejmě nám doporučují, co s tím dítětem dělat a máme teda na to kvalifikaci. Takže to je pro mě asi to nejdůležitější i jakoby do budoucna, co je potřeba. Jinak já jsem hrozně vděčná a vážím si toho, že máme stabilizovaný pedagogický sbor, protože nejsem sama, která tady je od toho začátku víceméně a prostě jsou tady do dneška. Od roku 2004 jsme byli vždycky zapojeni do nějakých projektů, které se týkaly vzdělávání, formy práce i nějaké vybavení, většinou v rámci IT. Takže když to shrnu, za těch 20 let jsme na vzdělávání získali 23 milionů korun. Nepočítám samozřejmě ty objemy finanční, které vynakládá zřizovatel, protože, jak vidíte, škola je krásná, opravuje se průběžně. Finanční prostředky město opravdu přikládá s velkou otevřenou dlaní, ale nejde vždycky všechno hned. Také nás zajímalo, proč by žáci měli navštěvovat právě základní školu ve Velkých Bílovicích. Změnou ŠVP, kdysi 2005, kdy začaly školní vzdělávací programy, jsme se prezentovali a propagovali v rámci IT. Jo, my jsme měli dokonce i větší nabídku hodin informatiky a práce tady v této oblasti, protože i ty další projekty jsme zaměřovali na Lego, dneska je to robotika. Takže to je parketa pana zástupce, který od toho roku 2005 se tomuto intenzivně věnuje. Určitě to oblast, která dneska žáky zajímá a baví. Kromě vynikajícího IT zázemí se žáci mohou těšit také na možnosti vycestování do anglicky mluvících zemí, sportovní zázemí v podobě multifunkčního hřiště města, 2 vybavené tělocvičny i vynikající tělocvikáře. Škola také nabízí spoustu kroužků, klasický lyžařský výcvik a hlavně plně vybavené třídy s interaktivními tabulemi a všemi moderními vymoženostmi, jako je například i 3D tiskárna.
A právě na tyto vymoženosti se rodiče i všichni zájemci mohli přijít do školy podívat v rámci Dne otevřených dveří. Vše bylo pojato formou projektového dne, aby se mohli zapojit i rodiče. Žáci s učiteli 2. stupně připravili ve třídách úkoly pro žáky ročníků 1. stupně a ti společně se svými třídními učiteli obcházeli jednotlivé připravené úkoly. Například ve školním atriu to bylo pojato jarně, květinkově a co se tam dělo, nám povyprávěl malý Vilém. Takže Vili, co jste dneska tady všechno za prváčky dělali? My jsme došli do třídy, přivítali jsme se, pak nám paní učitelka řekla, že budeme dělat 2 kytky, jednu z korku a jednu z kelímku. Pak jsme šli do atria a zasadili jsme kytky a pak jsme malovali kytky s křídama. Vili, pamatuješ si, jaké kytičky jste sadili? Pokojovky, měsíčky a Afrikán. Na závěr tohoto krásného dopoledne zasadíme strom před hlavním vchodem školy. Já jsem hrozně ráda, že se nám podařilo, budeme sadit ginkgo bilobu, i jinan dvojdlaločný, protože, jak většina veřejnosti ví, čaj z usušených lístků je vlastně na podporu paměti. Celou školou nás doprovázela také starostka Velkých Bílovic paní Lenka Grofová a všem pedagogům i žákům přidala krásné přání. Já bych především chtěla popřát, aby toto místo bylo inspirací pro děti. Aby to bylo místem, kde se nejen učí, ale kde se i tvoří, objevuje, diskutuje. Aby byla škola plná pedagogů, ale samozřejmě i nepedagogických pracovníků, kterých práce baví, aby měli spoustu dětí, které mají zájem objevovat, učit se a přinášela jim škola radost.